Tak jo, jdem na to. Prej jsme ready. Tak, vítám vás tady všechny na přednášce Sekiro, Nioh a ti další. Měl jsem původně stát tam, ale protože jste strašně daleko, tak já si sednu sem, jestli vám to nevadí. Můžu se vám jako jenom takhle... Já jsem Ghost. A dneska, o čem to bude? Budeme se bavit krátce o Sengoku, projdem hlavní hry, jako je Nioh, Sekiro a Ghost of Tsushima. A podíváme se na to, proč je to tak úspěšný a hlavně, proč to všechny tak baví. Nejdřív shameless self-promo. Jo, je to správně. Tak já se jmenuji Lukáš Haládík, původně jsem pracoval v EA, pak jsem dlouho pracoval v Bohemia Interactive. Teďka už hry nedělám, věnuju se hlavně připravenosti firem ve spolupráci na dálku ve firmě Ghostworking, což je moje firma. A na internetu a všude, když si se mnou budete chtít třeba zahrát, protože hraju skoro pořád, tak mě najdete pod těma nicknamama, jak jsou nahoře. Tak, půjdem dál. Sengoku. Je to období válčících států, to asi všichni víte, kdo by to náhodou nevěděl, tak je to pojmenováno podle Číňanů, protože měli ty tři království a bylo to podobné. Proč je to tak oblíbené? Začalo to někdy v roce, v 15. století, dejme tomu, občas se říká, že to začalo už ve 14. v roce 1337, ale aby to nebyla přednáška jako z dějepisu, jako z historie, tak se podíváme spíš na to, kdy to začalo být tak oblíbené. A bylo to hlavně v období Edo, kdy Japonci začali konzumovat obrovské množství právě romantizovaných příběhů o válčících státech z Číny a převzali to, našli něco, co jim je dost podobné, což je právě Sengoku, a zromantizovali to, protože tam bylo spousta postav, bylo to docela dobře zdokumentované. Je tam hodně hrdinů, hodně antihrdinů, hodně nepřátel, hodně tragických postav a jsou tam samozřejmě také důležité bitvy a jiné události. Tím se to začalo rozvíjet, až to došlo do takového stádia, kdy dneska, když se dělá hra v podstatě z Japonska, z historie, tak je to buď Sengoku, nebo před Sengoku, nebo něco takového. Je to hlavně kvůli tomu taky, že jestli znáte někdo Sengoku Basara, to jsou hry, které jsou vlastně jenom o období Sengoku a jsou hodně fiktivní. Pak z toho vzniklo anime a je to hodně oblíbené. Tak tam vlastně z toho se čerpá i do těch her. Není to tak, že by se čerpalo třeba z historie do her, ale čerpá se ze Sengoku Basara do těch her dalších. Tohle, ten screenshot, co jsem vybral, je možné rozdělení těch států a provincií, jak to zhruba v některé části vypadalo. V tom období Sengoku šlo hlavně o to, že celou dobu se v podstatě válčilo, nebo se někdo pletichařil proti jinému a tak dále. To bych nerad moc rozebíral, protože to bychom tady byli ještě 5 hodin. Tak. První postava, to jste asi poznali, je Sutokugawa. Ono totiž to období Sengoku má takové 3 hlavní postavy. Já jsem tady vybral právě ty 3. A je to z důvodu toho, že o těch ostatních se sice mluví, ale ne tolik jako právě tady o těch 3, kteří chtěli sjednotit to Japonsko. Ieyasu Tokugawa teda je z nich jakoby nejmladší. Ne, že by byl nejmladší věkově, ale je to nejmladší postava, protože v roce 1600, kdy docházelo právě k tomu přerodu a potom došlo k bitvě u Sekigahary. On teda nakonec vyhrál, sjednotil Japonsko, stal se shogunem, hurá, hurá. A potom nastalo dlouhé období míru. Tak, tohle je jedna z ústředních postav, která se objevuje skoro v každé hře a je to právě kvůli tomu, že je strašně slavný, že sjednotil Japonsko a v podstatě všechno zachránil. To všechno zachránil znamená, že čekal, až syn Toyotomi Hideyoshiho buď umře, nebo jeho regenti umřou, což se právě stalo, a on potom násilnou formou převzal moc. Tak, tady máme největšího tvrďáka z těch 3. On je často zobrazovaný ve hrách jako
jak se to řekne, sakra, villain. Nepřítel nebo jako zlo, protože on byl hrozně krutý a vlastně všichni, kdo byli proti němu, tak zabíjel jejich rodiny, děti, potomky z 3. 19. kolene, to je jedno. Byl to největší drsňák a právě v jedné z těch her, o které si budeme povídat, je tam jako protivník. Tak a poslední je Toyotomi Hideyoshi, který vlastně měl jakoby první ten nápad, že sjednotí Japonsko, tak se do toho vrhnul. Úplně se mu to jako nepodařilo, podařilo se mu to částečně a nakonec teda to za něho dodělal Tokugawa. Tak, to jsou ti tři hlavní. Co je důležitý? Já tady bych rád zmínil teda, že většinu obrázků jsem bral ze Sengoku galerii, které jsou opravdu výborný. Tak, ty bitvy. Tohle by měla být bitva u Okehazami, kde bojoval Oda Nobunaga proti jinému warlordovi, ježi, jak se to řekne česky, generálovi, dejme tomu. A tam vyhrál a je to jedna z nejdůležitějších bitev právě kvůli tomu, že on s třemi nebo pěti tisíci vojáky vyhrál proti přesile 8 000 vojáků, kdy on tu svou hlavní sílu schoval v lese a to, co si oni mysleli, že je hlavní síla, tak to bylo jenom figurka a oni obešli a nečekali útok zezadu a tím vyhráli. Tohle je ta nejdůležitější bitva, prej, je to teda romantizovaná podoba, protože samurajové neměli jakože nebylo to tak, že na jedné straně byli červení a na druhé modří. To brnění bylo různě barevné a tohle je fikce. Nicméně má to být bitva u Sekigahary, kdy teda Tokugawa se svou armádou porazil armádu, která zastupovala syna Toyotomi Hideyoshi. Tak, tím se konečně dostáváme, to byl úvod, krátký. Tím se konečně dostáváme ke hrám. Jedna z těch hlavních her, co jsem vybral, bylo Nioh, která vyšla už před 2 rokama. Vyšly k ní 3 DLCčka, které se právě zabývají tím obdobím, fiktivním obdobím toho Sengoku. A je to, začíná to v roce 1600, kdy vlastně nám dobře známý Edward Kelly na příkaz Johna Dee, který byl hlavní poradce královny Alžběty, má najít kouzelný kámen Amritu. A William, což je náš hrdina, který vypadá jak Geralt, protože v té době byl oblíbený Witcher, tak my jsme ho teda přejmenovali na Geralt Kun. A to je teda historická postava, ten William. V historii samozřejmě neuměl vyvolávat tady takový pěkný ochránce, ale je to postava zpracovaná i v románu Shogun, jestli jste ho někdo četli, od Jamesa Clavella. Je to podle Williama Adamse, který se například z královny dostal až do Japonska a stal se vlastně potom až Hatamotem, což byl poradce Shoguna. No, nicméně, tohle je náš Geralt Kun. V té hře je strašně dobře zpracovaný soubojový systém. A to je to z toho důvodu, že se vydali jinou cestou než Dark Souls. Ono to vycházelo v době, kdy Dark Souls a Bloodborne byly oblíbený, takže to dost to připomíná, ale v zásadě je to jiná hra právě díky tomu soubojovému systému. Nicméně, ty postavy, jak jsem říkal, tak jsou historické. Kdo mě může říct, kdo je ten uprostřed? Ano, tady Tokugawa vidím. Pásek a jméno? Červená Petr. Tak, díky, to je správně. Tak, ten shinobi nebo ninja vedle něho, to je Hattori Hanzo, což on to jako... Jasně, znáte to i z Kill Billu a tak, ale Hattori Hanzo opravdu byl spíš válečník, který měl návaznosti právě na shinobi a ninja.
Jeho linie se dá vlastně dosledovat až do dneška, kdy sensei Masaki Hatsumi, který vyučuje ninjutsu, tak to je v podstatě jeho potomek, nebo potomek té linie. No, takže ty postavy, tohle už je spíš takový opáčko. To je Tokugawa samozřejmě, který tam hraje ústřední roli v té hře. Jde o to, že Edward Kelly odjel do Japonska hledat Amritu, spojil se s Odou Nobunagou. Je to teda ještě v období toho konfliktu, takže tam zuří válka a jsou tam různí oni a yokai a William tam jede a Tokugawa s Hattori Hanze mu řeknou, hele, ty budeš lovit yokai a my ti řekneme, kde je Edward Kelly. No, tak to je v podstatě, o čem je ta hra. Další postava, tohle je Oda Nobunaga. Jo, je to tam, není to hlavní záporák, ale je to jedna z těch záporných postav, byť v té historii nepůsobí úplně jako záporná postava. Kdo je tohle? Jak se jmenuje? Ví někdo jméno Černého samuraje? Ano? Ano. Yasuke. Pásek? Pásek. Fialový. Tak, tohle je Yasuke, je to historicky doložená postava, je to černý samuraj, který tam dojel někdy v 16. století, nebo spíš ho tam dopravili jako otroka, a on se stal potom vazalem Ody Nobunagy. Tak, a protože to je o hrách, tak jsem natočil docela dost videí, takže už bychom s nimi měli začít. Tady v tom prvním videu, já už začnu mluvit, já budu mluvit přes ty videa, jsem chtěl ukázat, jak vlastně funguje ten soubojový systém. Neo udělal velmi dobře to, že vlastně, jestli si někdo vzpomínáte a pamatujete hru Bushido Blade, tak to bylo na PlayStation 1, to byla bojovka, kde stačil jediný úder na zabití protivníka a tam bylo právě to, že se dali přepínat jakoby postoje z horního do středního do nízkého a to je tady. To jsem natočil speciálně tady kvůli tomu. A tady ten soubojový systém velmi dobře funguje v útocích. Je to dobrý na to, že si můžete vyzkoušet různé útoky z vrchu, které jsou pomalý, útoky ze středu, které mají jakoby střední rychlost a útoky ze spodu, které jsou rychlé a dávají menší zranění. Můžeme asi už další. V tom dalším videu právě, co jsem natočil, je to úplně ze začátku hry, takže to není žádný spoiler. Já jsem si vzal teda, je to vidět? Moc ne, že? To je dost problém. No, nicméně, co byste měli vidět? Vzal jsem si odači, nebo nodači, jak kdo chce, což je takový dlouhý meč. Jeden z těch mečů se našel, ten má kolem 4,5 metru. Do dneška se neví, kdo ho mohl nosit, protože je to vlastně dvakrát větší než člověk, takže Japonci sami říkají, že ho asi nosil nějaký démon. Nicméně ty souboje jsou dost o tom uhýbání, což není to tolik o tom vykrývání, je to uhýbání, o správných útocích ve správný čas. Co Neo dělal, bylo, co mě teda strašně vadilo, tak to jsou právě ty indikátory toho damage, že tam skáčou ty čísilka, já to moc nemám rád, ono se to dá samozřejmě vypnout, ale já bych chtěl, aby to jako nějak vypadalo už od začátku. Tak, v tom videu je krásně vidět ještě jiná věc a to je to, že každá zbraň se chová jinak. Tam těch zbraní bylo hodně, byl tam vlastně průřez celou škálou těch zbraní té doby. Jednak tam byla kusarikama, samozřejmě katana, odači, naginata, potom kopí, luk a dokonce, a teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, ta střelná zbraň, mušketa, ano, ale jak se to jmenuje? Ano, Tanegashima. Červená? Červená.
Tak. Díky. Tak, ta hra hodně dávala taky na to střílení, protože vlastně z dálky se dalo snajpit úplně v pohodě do hlavy. A celé ty souboje probíhaly vlastně tak, že to bylo dost o pozicování se a o tom, jestli je schopný člověk toho nepřítele umlátit. Nebylo to o tom, že se dá schovat nebo nějak pořádně uhnout nebo tak. To se tam moc dělat nedalo. Tak tady máme Geralt Kuna, o kterém ještě chvilku budu mluvit, protože jestli jste viděli Shoguna, tak se mu teda říkalo Anjin-san, jakože lodivod, protože on to byl původně asi lodivod teda. V té hře ta postava prochází takovým zvláštním vývojem, protože ona i přesto, že Tokugawa vlastně zabíjí ty nepřátelé, i jejich děti a tak, tak pořád mu pomáhá, protože chce dosáhnout toho svého hlavního cíle, což je teda najít Edwarda Kellyho a zastavit ho v tom jeho snažení. Mimochodem ten Edward Kelly, já jsem ho sem nedával, ale je tam jako takový extra mák potetovaný a nevypadá vůbec tak, jak by měl vypadat samozřejmě, ale jestli si vzpomínáte, Edward Kelly je ten, který v Císařově pekaři pomáhá vlastně králi Rudolfu II. On měl uřezané obě uši, proto nosil dlouhé vlasy. Tak, v Nioh je fiktivní samozřejmě období Sengoku, takže tam se objevuje spousta démonů, spousta yokai, oni a tak dál. Je tam toho strašně moc, nechybí samozřejmě Tengu, pavoučí žena a všechno možné. Soutěžní otázka, kdo je tohle? Ano, je to Ogres. A podle čeho to je? Ne, tohle není ta zabité. Je to, ale uznám to. Páska? Fialová. Tak, tohle je totiž původně žárlivá žena, která se změní v démona. Používá se to i v japonském divadle No, kde nosí Hanya masky. Když to někdy uvidíte, tak si na to vzpomenete. Tady je teda ta zmíněná pavoučí žena, která ačkoliv vypadá strašně drsně, tak zas tak těžká jako boss nebyla. Nicméně ten výběr těch démonů a těch bossů byl naprosto parádní a mě se to právě kvůli tomu zalíbilo, když jsem to původně viděl. Protože tam byl celý průřez, byli tam démoni s jedním okem, se třema očima, s dvouma, byli různě barevní, tak jak to má být a to bylo naprosto parádní. Proto jsem to vlastně začal hrát a když jsem to začal hrát, tak mě to strašně nešlo, protože jsem byl zvyklý na to Dark Souls a na Bloodborne a tak a tohle bylo úplně něco jiného. A sranda, co chci říct je, že teďka jsem to zkoušel po těch dvou letech, kdy už jsem to měl vlastně dohrané a zkoušel jsem nějaké DLCčka a vůbec mě to nešlo, protože jsem hrál předtím něco jiného. Co jsem chtěl ještě zmínit, tak jsou tady ti Kodama, což jsou vlastně stromoví duchové, který se v Nioh sbírají, oni vám potom dávají různé bonusy a oni jsou strašně milí a mně se hrozně líbili. Hledali se vlastně různě po levelech, byli někde poschovávaní a čím víc jich bylo, tím větší bonus byl. Každý ten level měl určitý počet a oni se pak objevili na šrajnu, což je vlastně jako checkpoint, kde se dá nalevlit, oživit a tak dál. A takhle tam potom vysedávali a bylo to hrozně hezký. Tak, pustíme si intro do Sekira, tady já mluvit nebudu. Tokiwa 戦国末期。火の元すべてを焼いた戦火は未だに勢い衰えず、山深いアシナの国にも燃え広がっていた。
Tak tohle je začátek intra do Sekira. Proč o tom budu mluvit víc? Protože Sekiro je aktuální a protože mnohem líp pracuje s tím obdobím Sengoku. V Nioh to bylo víc o tom, že ano, nějaký období Sengoku existuje, vzali jsme z něho zbraně, postavy a občas se tam objeví nějaká bitva, ale prostředí a to všechno kolem bylo spíš o tom, o těch yokai a zaměřený na ty postavy a na ty souboje. Kdežto Sekiro pracuje nejenom v příběhu, o kterém mluvit nebudu, tak i v tom prostředí s tím obdobím. Všechno tam je tak, jak to má vypadat, je tady vidět to, že teda je nějaká válka, všichni čekají na to, až ta válka skončí. Ta romantika, nebo ten kontrapunkt té války a toho hezkého vizuálu je strašně typický pro tady to období právě toho Sengoku, kdy i v těch knížkách, i v těch obrazech je vidět, že ať už je to padající listí na podzim, ať už je to sníh, ať už jsou to květy sakury, vždycky to tam je vidět, ale v pozadí je nějaká smrt nebo nějaké zabití, popřípadě sebevražda. Tak, inspirace pro Sekiro je jasná, dokonce potvrzená, je to hra Tenchu. Sekiro původně mělo být Tenchu, ale protože nechtěli pokračovat v té linii toho Tenchu, tak se odklonili a udělali Sekiro. Tenchu je hra už strašně stará z PlayStationu 1. Kdo to hrál, jenom tak ze zvědavosti? Bezva. To byla moje oblíbená hra a vlastně kvůli tomu se mně strašně líbilo Sekiro, protože Tenchu bylo opravdu o tom se schovávat, zabíjet ze zadu. Je to o té tiché akci, není to o tom běhání po levelu a zabíjení stovek nepřátel. Což se mně strašně líbilo, pardon. Tak, tady si pustíme postupně tři videa. V tom prvním je začátek Sekira. Je to tutoriál, jsou tam i tutoriálové hlášky. Nicméně, co je Sekiro? Ohledně hry, herně, je to o vlastně pery, odrážení té čepele. Není to ani o úhybu, není to ani o pozici, je to o pery. Jakmile tohle pochopíte, tak potom si můžete vlastně užívat tady takové krásné souboje na jeden úder, což se dá i jakoby v tom souboji, když probíhají souboje mezi katanou, tak to není klasický šerm, jako je ten náš, ale je víc o úhybu a zabití. Není to o tom se jako mlátit dlouho. No a potom, když přijdete k většímu nepříteli, který už má teda dvě tečky, což značí, že je potřeba vzít dva health bary, tak se dostanete k tomu, že už stačí jenom mačkat to jedno tlačítko a win je jasný. Mě na tom fascinuje hlavně to, že se tam vůbec vlastně nepracuje se staminou, že do té doby veškeré Soulsborne hry měly staminu a šlo o to mít co nejvíc staminy, pokud jste hráli takový build, abyste mohli hodně dlouho sekat a v podstatě toho nepřítele usekat. Tady je to spíš o tom, zlomení toho postoje, což velmi dobře, aspoň pro mě, znázorňuje to, jak by se to dalo začít dělat jinak v těch hrách a nejenom v takových, jako je tahle. Občas se stanou tady takové vtipné situace. Potom v dalším videu je ještě jedna, mnohem vtipnější. Stačí zlomit postoj a výhra je jasná. Sekiro hodně dobře pracuje taky s časem, protože on vlastně po každém zlomu v příběhu změní vizuál, tak jak to bylo v Bloodborne, jestli jste ho někdy hráli. Tak, tady už jsme teda, zase je to začátek, žádný spoiler.
tady se dostáváme ke generálovi, který mě ze začátku dělal strašně moc problémů, než jsem přišel na to vlastně, jak se to hraje. Protože taky, jak všichni ostatní asi byli zvyklí hodně uhýbat a tak, tak nakonec jsem přišel na to, že spousta bosů se dá vyřešit, aspoň ten první bar se dá vyřešit potichu. Není potřeba vůbec na něho útočit, stačí ho obejít a jeden bar je dole. Tady vás to učí nevykrytelné útoky, ale oni se dají vykryt. Tady tohle je podle mě krásný příklad toho, jak Sekiro vypadá a jak se hraje vlastně až do konce. Protože je to v podstatě o to, připomíná to dost rytmickou hru. Kryt, kryt, skok, útok. Skok, kryt, útok a tak dál. Tak, tady je ta vtipná situace. On se tam dá tak krásně zablokovat. Co mě trochu vadí na hrách, ale chápu to rozhodnutí těch designérů, je to, že všichni nepřátelé jsou větší než vy. Vy jste vždycky menší. Aby bylo přes vás vidět právě na toho nepřítele, protože je to z pohledu třetí osoby, tak si všimněte, že Sekiro je vždycky nejmenší a všichni nepřátelé, ať už jsou to obyčejní nebo tady takový speciální, vždycky jsou větší. Tak a třetí video. Ježiš, to nebude vidět. No OK. Tohle je video, kdy se využívá jednoho velmi důležitého tlačítka, to je kolečko, na vykrytí útok kopím. Tady se to dá se to řešit tak, že se to obejde ze zadu, v podstatě jeden bar je v háji a není co řešit. Tady stačí počkat na ten útok a nemusím se ani kryt, nemusím nic dělat. Sice do mě střílí lučištník, ale to se dá přežít. To je klasika. To je klasika. Protože tím, že to funguje na tom peri, tak vlastně stačí mačkat L1, on dělá takový taneček a pak vykrývá všechny tyto. Ještě bych se chtěl zeptat, jestli tam je video Centipede. Jo, super. Tak to si pustíme, protože já to jsem nějak zrychlil. Tak, a potom, až se to naučíte, tak vlastně hledáte tady takový soupeře. To jsou soupeři dělaní vyloženě na to, že jenom mačkám L1, párkrát zautočím a je hotovo. Netrvá to ani minutu. Jak vidíte, pořád mačkám L1 mezi tím, abych nemusel čekat na ten správný moment. Tak. Posuneme se dál. Tady. Corrupted Monk. Ještě předtím, než Sekiro vyšlo, tak všichni novináři si mysleli, že to bude nejtěžší fight, že to bude nejtěžší boss ze všech. From Software to nějak nevyvracel a říkal, jo, jasně, bude to nejtěžší a tak dál. A hlavně byla to ústřední a pořád je ústřední postava veškerého marketingu, ten Corrupted Monk. Je to kvůli tomu, že ona je to žena, původně. Ten fight je docela zábavný, ale já jsem během toho, jak jsem ho hrál, tak já vždycky na první playthrough se nedívám na žádný rady ani typy a vždycky se snažím na to přijít sám. A je to kvůli tomu, aby se mně mohly stávat takové zajímavé věci, jako se mně stalo, že jsem přišel na to, že ve videu
se to dá vyřešit vlastně dvakrát bez toho, aniž bych musel bojovat, a musím bojovat jenom na tu třetí část. Mimochodem, v té třetí části mě hrozně překvapilo, že z něho vyleze ten červ, ten, co mu dává tu nesmrtelnost. Tak, první, pak jsem zazmatkoval. Tohle už jsem nenahrával teda pro vás, to je z normálního gameplay, co jsem to hrál. Takže je tam vidět, jak občas dělám úplné hlouposti, hledám věci a zmatkuju, tak za to se omlouvám. A on tam totiž sedí. Tam není potřeba bojovat s těma stínama, ale stačí najít ho. A já jsem ho právě tady tou náhodou našel a takhle jsem to vyřešil. Teďka hledám nevím co. Nevím, co jsem se snažil dělat, ale nakonec jsem to vyřešil úplně jinak. To bude vidět až na konci. Nicméně, tady budu mluvit taky o tom, že Sekiro nepoužívá různé zbraně, ale ty prostetiky, které má na té ruce. Což je podle mě dost škoda. Protože oni se sice snažili jakoby udělat škálu různých způsobů, jak bojovat a jak zabíjet a jak to využívat, ale ve své podstatě, aspoň pro mě, jsou použitelné třeba 3-4. A ten zbytek je zatím k ničemu. Uvidíme, jak to bude dál. Já jsem vlastně potom přišel na to, že se dá použít ten Spark a dá se použít ten Ash, tak jsem to potom zkoušel. Občas se to podařilo, občas ne. Nicméně, ta estetika toho souboje si myslím, že je jedna z nejhezčích věcí, kterou jsem ve hře viděl, protože za prvé, animačně ten boss je výborně udělaný. To prostředí je nádherné, je to zároveň romantika, zároveň je to tak trochu hnusný, protože z něho leze ten červ, strašně ječí a tak všechno. Nicméně není to zdaleka nejtěžší souboj. Tak, Immortal Bladem je potřeba zabít červa. Immortality severed a vítězství. Co bylo, co mě hrozně překvapilo, bylo, když jsem ho potkal poprvé, protože ten Corrupted Monk tam má ještě jakoby ozvěnu, není to on skutečně, v jiné části hry, tak ten boj byl víceméně velmi jednoduchý, takže potom, když jsem zažíval tohle, tak jsem nebyl z toho úplně nadšený. Nicméně nakonec se mě to podařilo. Tohle je fotka z loňského E3, kde byla právě reklama na Sekiro. Já jsem se u toho nestihl vyfotit, nicméně byl jsem tam, viděl jsem to, bylo to fakt hezky udělané. V té době vlastně o té hře se toho tolik nevědělo. A jak jsem říkal, všichni si mysleli, že to bude nejtěžší fight. Těch fightů těžších je spousta. Ale co je důležité, je, že ta hra ve své podstatě není těžká. I když se říká a všude se píše, že by měl mít jakože nějaký vyrovnávací mod nebo ne úplně easy mod, ale něco, co by pomohlo těm ostatním, tak není to pravda, je to pořád jenom o tom se to naučit. Je to opravdu o těch rukách, o tom nestresovat se a užívat si to trochu jinak. Já to teda někdy neumím, někdy mě to jde, někdy ne. Tak.
Výborně. Zatleskejte mu, vyhrál tričko. Tak, tady je ta chyba. Screenshot je z Nio, to je Geralt Kun, že jo? Protože Sekira jste mohli vidět celou dobu vlevo. A já jsem doufal, že to někdo uhodne a stalo se. Pustíme video. To jsem tam nechal celé. Kdo to nehrál, tak si to asi odpust. Tak to nějak zvládne. Tak, tohle je jeden z prvních tvrdších bojů, který zažijete. Jedná se o Genichiro Ashina, což je generál, který vám na začátku usekne ruku. Vy potom dostanete tu prostetiku a o několik hodin dál se k němu dostanete zpátky a máte možnost si to s ním vyřídit. Jde o to, že ten boj má jeden důležitý twist, který potom uvidíte, a je to první tvrdší boj, který otestuje všechny vaše schopnosti, které jste se do té doby naučili. Jsou to nejenom úhyby, nejenom reakce, ale taky myšlení toho, jak se to dá zvládnout. Protože Perry sice funguje, ale brzo vám on zlomí postoj, takže se dostanete do úzkých velmi rychle. A i když se snažíte využívat tady takové triky jako já, tak nakonec to nefunguje a jde o to, že nejlepší je držet se přímo u něj, a to i později. Já teďka na chvilku nebudu mluvit a začnu až v další části. První část je za náma. Všimněte si, že vůbec neútočím na jeho zdraví, ale snažím se zlomit ten postoj, protože je to jednodušší, než se mu snažit ubrat veškeré to jeho zdraví. Co je na Genichirovi super, je to, že on má celou zbroj, jako generál nebo jako samuraj, dejme tomu. Využívá i luk, asymetrický japonský. Využívá ho teda k útokům hlavně, pokud si doplňujete zdraví, to je tam i vidět několikrát. A zase je to hodně systémový boj, stačí jenom vysledovat, jak se chová v které situaci, a dá se potom, dejme tomu, ne že jednoduše, ale dá se porazit. Není to o tom, že by to bylo neskutečně těžké. Těch reakčních věcí je vlastně v Sekiru mnohem víc, než bývalo v Dark Souls. Dark Souls bývalo hodně o tom, že stačilo přijít na moveset té dané postavy nebo bose, párkrát to odrolovat a je vyhráno, pokud se teda nebavíme o specialitách, jako jsou one-hit souboje a tak, to už je trochu něco jiného. Tak, a tady přichází ten twist, kdy vy si myslíte, že máte vyhráno, ale ještě to není konec. Genichiro se totiž změní na Way of Tomoe, kdy po vás vrhá blesky. Po mně naštěstí nevrhal, protože jsem se držel u něj skoro celou dobu. A v téhle situaci on je mnohem zranitelnější právě tím, že se dá útočit už na jeho zdraví.
kdy nemá tu zbroj. Tohle je vlastně můj... já nevím, počkat. 26. pokus, kdy jsem to konečně teda dal. Dělal jsem to asi 2 dny s přestávkama, protože se mě to fakt nedařilo a pořád jsem na to nemohl přijít. Nakonec teda tady je výsledek. Tak, to byl Genichiro. Tak, tím přicházím ke hře, která sice ještě nevyšla, ale já bych o ní rád promluvil, protože se sice nezabývá obdobím Sengoku, nicméně je to, používá to stejné principy. Ghost of Tsushima je z období konfliktu vlastně invaze z Mongolska. Tsushima je ostrov mezi Japonskem a Koreou, přes který Mongolové vpadli do Asie, teda do Asie, do Japonska. Toto období je zvláštní tím, že ačkoliv Japonsko i předtím, i v té době, bylo v období toho konfliktu, tak na jako interního konfliktu, tak na tohle období se dokázali spojit proti Mongolům, odehnali je a pak si pokračovali ve vlastních válkách. Ghost of Tsushima je od firmy Sucker Punch, která dělala Infamous, což je dost zvláštní odklon od vlastně superhrdinské akce k skoro Witcherovskému cestování po světě a RPGčku a tak dál. I přesto, že to nevyšlo, tak se ví docela dost věcí. Jednak je to o hrdinovým jménem Jin, kterému se přezdívá Ghost. A jednak je to o tom nekončícím konfliktu, který tam zuří. A myslím si, že snad to teda bude o tom, že je potřeba ty Mongoly vyhnat, což by bylo úplně nejlepší. Je to vidět z několika videí. Video jsem teda nedával, nicméně oni moc dobře pracují s tou estetikou. Když se podíváte jak na videu, tak na těch screenshotech, tak zase všudy přítomné stromy s opadaným listím nebo zežloutlým listím, prostě ta romantika japonského podzimu tam je, dá se tam plížit, bude to, připomíná to vzdáleně Tenchu, i když to není shinobi, ale samuraj. Dál se tam pracuje taky trochu s fikcí, protože samozřejmě jsou to duchové, nevím, jestli tam budou nějací démoni nebo ne. Nicméně ta hra, až vyjde, tak si myslím, že to bude naprostá paráda. Hlavně, co mě zajímá, je tady ten výsledek, protože tohle je jeden z ústředních screenshotů a to už nepřipomíná to, co to je na začátku. Takže mě zajímá, jak to bude fungovat. Nicméně, Ghost of Tsushima budou nabízet spoustu volného prostoru, spoustu prostoru pro prozkoumávání, jsou tam vidět souboje, ať už náhodné nebo předpřipravené. Ty souboje jsou dost zajímavé taky v tom, že nabízí jako zase jiný soubojový systém, který je o úhybu a o pozici, nikoliv o tom mlátit neskutečně rychle. Jezdí se tam na koni, dost to vzdáleně připomíná právě Witchera, který samozřejmě, teda trojku, který svým úspěchem ovlivnil a ovlivňuje hry a bude ovlivňovat ještě docela dlouho. Ghost of Tsushima berou inspiraci taky z filmů, jako je 7 samurajů nebo Jinro a tak. Mimochodem, tahle scéna není ani z jednoho. Věděl by někdo, kde je úplně přesně podobná scéna? Ano, v Posledním samuraji. Tam je úplně podobná scéna, kdy... Fialová, že? Fialová.
Tam je úplně podobná scéna, kdy Tom Cruise čeká se zástupem vojáků a na ně vyjíždí se samurajové s lukama proti puškám. Tak, to je všechno. Já jsem to trochu dneska zrychlil, abych zase nepřetáhl jako minule. Nicméně, kdybyste si chtěli někdo něco ještě pobavit, tak já tady ještě budu. Děkuju moc za pozornost a jsem rád, že jste přišli a že jsme si to užili.